Feels just right. Myslím, že je úplně ideální čas na to otvírat Bibli. When we closed yesterday, we were talking about chapter 3 of 1 Thessalonians. Včera jsme končili v třetí kapitole prvního listu Tesalonickým. And we noticed how deep Paul had gone into relationship with the Thessalonians. A my jsme byli svědky toho, jak hluboce byl Pavel ochotný se věnovat tomu vztahu, který měl s Tesalonickými. He was clearly expressing deep feelings for the Thessalonians. On vyjadřoval hloubku svých citů, které choval k Tesalonickým. And he was being very open about his own inner thoughts and life. A byl velmi upřímný a otevřený ohledně svých vnitřních myšlenek a vnitřního života. So we can see that in a matter of a few weeks he had gone to stages 4 and 5 of relationship with them. Byli jsme svědky toho, že během několika týdnů se jim podařilo dostat se až do těch stádií 4 až 5 v tom vývoji vztahu, který jsme popsali. And that's the beautiful thing about the gospel and about faith. To je úžasná věc, kterou činí evangelium a víra. Because when your hearts are both bonded to Jesus Christ, když srdce je, vaše srdce je spojeno s Kristem, it is not difficult to enter very deeply into relationships with each other. Potom není tak složité navázat hlubší vztahy s ostatními lidmi. And there is a joy and an excitement in human relationship when it's founded on Jesus Christ. A takový lidský vztah, který je založen na Ježíši Kristu, přináší radost a potěšení. And that is true not only in marriage, but in many other types of relationship. To platí nejenom v manželství, ale i v jiných mezilidských vztazích. It is a great joy to be able to deeply engage another person in their inner life. Sdílet s jiným člověkem hluboké věci, které ve vás jsou, určitě přináší radost. And if we didn't have Thessalonians, we might never know about this side of Paul's life. A kdybychom neměli list Tesalonický, možná, že bychom se vůbec o tomhle rozměru Pavlova života a jeho myšlení nedozvěděli. Let's go to the end of chapter 3. Pojďme na konec kapitoly 3. And verses 11 to 13. Verše 11 až 13. And we will discover that Paul is lapsing back into prayer again. Najednou se Pavel znovu vrací do modlitby. He begins with prayer. Začal modlitbou. In chapter 2 he moves into prayer once or twice. V druhé kapitole znovu se nám objevuje několikrát modlitba. And he closes this section also with a prayer. A tahle celá část toho dopisu znovu končí modlitbou. Why don't we read it? Sám náš Bůh a Otec i Ježíš, náš Pán, kéž připraví naši cestu k vám. Nechť Pán dá bohatě růst vaší vzájemné lásce i lásce ke všem, tak jako i my vás milujeme. Ať posílí vaše srdce, abyste byli bezúhonní a svatí před Bohem, naším Otcem, až přijde náš Pán Ježíš se všemi svými svatými. In the Greek language, this is a very special kind of construction. V řečtině se jedná o velmi zvláštní gramatickou konstrukci. It's a form in the Greek that is not used very often in the New Testament. Pavel zde používá typ řečtiny, která není velmi často v Novém zákoně používána. But it is virtually used almost totally for prayer. Je to jakýsi jazyk, který je téměř exkluzivně využíván v modlitbě. It's what scholars call the wish prayer. Je to něco, čemu teologové říkají přející modlitba. There's a form in the Greek that doesn't deal with facts. Je to jakýsi druh řečtiny, která se nezabývá fakty, informacemi. It doesn't even deal with probabilities. Ani pravděpodobnostmi. It only deals with possibilities. Ale možnostmi. And that's the form that Paul uses here. A to je typ gramatický nebo gramatická konstrukce, kterou tady Pavel používá. It is a way of showing great respect to God. Vyjadřuje velký respekt vůči Bohu. By allowing him the full freedom to do whatever he wishes. Tím, že mu dává plnou svobodu, aby konal tak, jak je jeho vůle. But still gives you the boldness to ask for everything you want. Ale zároveň v sobě skrývá odvahu žádat to, co opravdu potřebujeme. By using the wish form, díky tomu, že používá přací věty, you can ask for big things, můžeme žádat o velké věci, while still making it clear you're giving God the right to do things his way. A přesto necháváme Bohu svobodu, aby konal podle své vůle.
It says here that his great wish is to be together with the Thessalonians again. Pavel znovu vyjadřuje, že jeho velkým přáním je být znovu s Tesalonickými. That God would direct his path back to their home. Aby Bůh vedl jeho kroky zpět k ním. He knows this is not likely to happen. Ví, že to není pravděpodobné. But he's able to express here the desire of his heart. Přesto vyjadřuje touhu svého srdce. And something else he wishes for here. Přeje si ještě něco jiného. That they would increase in their love for each other and for even outsiders. A sice aby rostla jejich láska a nejenom mezi sebou, ale i vůči těm, kteří jsou mimo. And above all else, he wishes that they will attain spiritual perfection. A více než cokoliv jiného si přeje, aby dosáhli duchovní dokonalosti. That they would come to the place where every thought and every action is in harmony with the will of God. Aby se dostali do místa, kdy každá myšlenka a každý čin budou v souladu s Boží vůlí. But for Adventists there is an interesting problem in this text, verse 13. Nicméně ten text skrývá pro nás adventisty zajímavý problém ve verši 13. Because Paul wishes for the coming of Jesus. Proto Pavel si tady přeje, aby nastal druhý příchod. And it says that the Lord Jesus will come with all of his saints. A říká se ale tam, že to bude příchod Pána Ježíše se všemi jeho svatými. And this creates an interesting challenge. Cítíte problém, který ten text skrývá? Because of course Adventists believe that when people die, they remain in the grave. My adventisté věříme tomu, že když zemřou, zůstávají ve svých hrobech. They don't go to heaven. Nejdou do nebe. Many believe that when people die, they go directly to heaven. Jsou křesťané, kteří věří tomu, že lidé po smrti jdou okamžitě do nebe. And then when Jesus comes, they will come back with him to be reunited with the living ones here on this earth. A potom ta představa je v souladu s tím, čemu věří, a sice, že až se Kristus vrátí, půjde se všemi těmi spasenými z nebe a připojí se k těm Kristovým příznivcům, kteří jsou zde na zemi. And the basis for that viewpoint is that saints or holy ones in the New Testament normally applies to Christians. Základem tohoto názoru je samozřejmě to, že když se v Novém zákoně mluví o svatých, obvykle se jedná o křesťany. If Jesus comes surrounded by his saints, then these must be people who had already died and gone to heaven. Jelikož ten verš říká, že Ježíš přijde se svými svatými, potom se logicky musí jednat o lidi, kteří již zemřeli a jsou s ním v nebi. So this text has presented a bit of a challenge for Adventist faith. Je to tedy pro nás mírný problém. But there is a solution within the Bible. Nicméně Bible nabízí sama řešení. Because Paul in Thessalonica rarely quotes the Old Testament. Pavel v dopisu Tesalonickým velmi zřídka cituje Starý zákon. But this is one place where he does. Nicméně toto je jedno z těch takových míst. And I would invite you to turn to Zechariah. Dovolte mi najít Zachariáše. And in Zechariah we go to chapter 14. A tam kapitolu 14. And verse 5. Verš 5. Vy pak budete utíkat údolím mezi těmito mými horami, neboť to horské údolí bude sahat až k Asalu. Budete utíkat, jako jste utíkali před zemětřesením za dnu judského krále Uziáše. Pak přijde Hospodin můj Bůh a s tebou všichni svatí, Bože. I think it's very clear that Paul has this text in mind as he writes his letter. Myslím, že je zřejmé, že Pavel navazuje na tento starozákonní text. He says then the Lord my God will come and all his holy ones with him. On říká a pak přijde Hospodin můj Bůh a s ním všichni svatí. And here's the interesting point. Tohle je zajímavé. In the Old Testament holy ones or saints is not applied to believers, human beings. Pokud Starý zákon mluví o svatých svědcích, tak obvykle nemluví o lidských bytostech. But holy ones is applied to angels. Svatí jsou anděle. That God in this passage is coming surrounded by his angels. Tedy v této pasáži se mluví o tom, že Bůh přijde obklopen svými anděly. And when you get to the New Testament, this fits very well. Pokud to
transponujeme do té novozákonní pasáže, potom nám to tam zapadá velmi dobře. Many texts about the second coming talk about Jesus coming with his angels. Vždyť mnohé popisy druhého příchodu Kristova mluví o tom, že se on vrátí se svými anděly. There's no text that states he comes with human beings around him. Žádný z textů nemluví o tom, že by se vracel obklopen lidskými bytostmi. Or he comes surrounded by resurrected believers. Nebo že by byl obklopen vzkříšenými věřícími. So when we get to Thessalonians, když tedy čteme dopis Tesalonickým, we need to keep Zachariah in mind. Je třeba, abychom mysleli na Zachariáše, kterého Pavel cituje. And realize that Paul here has adopted the language of Zachariah. Pavel se vlastně přizpůsobil tomu Zachariášovu výroku. Nicméně stotožňuje se s tou myšlenkou, kterou vyjadřoval Zachariáš. That when the Thessalonians see Jesus come. A sice když Tesaloničtí budou svědky Ježíšova příchodu, Jesus will come surrounded by his angels, not by his human saints. Ježíš bude obklopen svými anděly, ne křesťany, tedy lidmi. One of the most important convictions of Adventist faith. Jedno z nejdůležitějších bodů adventistické teologie věrouky. Is that the Bible must be allowed to explain itself. Je to, že Bible musí být svým vlastním vykladačem. If you make assumptions about the text. Pokud promítnete své vlastní lidské předpoklady do toho textu. And you read it in certain ways that make sense to you. A budete ho číst pouze takovým způsobem, který vám bude dávat smysl. You may be reading it in a way that it was never intended to be read. Možná potom Bible čtete způsobem, kterým by neměla být čtena. So we allow what one text says to help us understand another. Proto náš výkladový princip je ten, že to, co říká jeden text, by nám mělo pomoct s tím, co říká jiný. And here Paul himself directs us there. Pavel nás vede tímto směrem. Because he is clearly taking language from Zechariah. Protože on celkem zřetelně cituje Zachariáše. Let's move ahead to chapter 4 now. Pojďme pokročit do kapitoly 4. And chapter 4 is a major turning point in 1 Thessalonians. To je jakýsi zlom v prvním listu Tesalonickým. Up till this point Paul has been building his friendship with the Thessalonians. Do té doby se Pavel v zásadě věnoval pouze svému vztahu s Tesalonickými, budoval ho. He's been sharing with them encouragement. Mluvil o povzbuzení. But now he will turn to some of the negatives. Nicméně nyní přichází okamžik, kdy Pavel začne mluvit o některých záporných stránkách. He is now going to counsel them. Bude jim radit, ve smyslu radit. To warn them. Bude je varovat. To encourage them. Povzbuzovat. And sometimes point out some of their errors. A někdy bude muset připomenout některé chyby. His ability to confront them. Jeho schopnost je konfrontovat, is grounded in the deep relationship of love that they already have. Ale vychází z toho hlubokého vztahu lásky, který mezi sebou mají. And in chapter 4 Paul begins with community relations. V čtvrté kapitole Pavel začíná vztahy v tom společenství. Paul is concerned with their relationships with people outside the church. A Pavel má obavy, že vztahy společenství s tím vnějším světem nejsou dobré. And there seem to be two issues in the church related to outsiders. Zvláště ve dvou oblastech. One of these has to do with sexuality. První sexuální. Apparently the Thessalonian church had not fully grasped the biblical view of sexuality. Zdá se, že ten nový tesalonický sbor plně nepřijal biblický pohled na sexualitu. And they continued to engage in activities that were common in the world at that time. A oni stále dělají věci, které byly běžné v tom starověkém světě. But the problem was sexual promiscuity. Jako byla sexuální promiskuita. Is that there's always pain and hurt feelings involved. Protože ta vždycky přináší bolest a zranění. There are people who feel rejected. Jejím důsledkem jsou lidi, kteří jsou odmítnuti. There are spouses who feel cheated. Partneři, kteří jsou podvedeni.
There are parents whose dreams for their children are destroyed. Rodiče, jejichž sny pro jejich děti jsou zničeny. When sexuality is not kept within the boundaries that God intended. Pokud sexualita nefunguje v hranicích, které jí Bůh dal, very, very painful things happen. Důsledky mohou být velmi bolestivé. And so Paul has some very frank counsel for them in this area. A Pavel je tedy velmi upřímný. He goes to another issue. A druhá oblast, o které mluví. Because some people have taken the faith as a reason to quit their jobs. Je to, že někteří lidé pochopili to, že se stali křesťany, je důvod, že mohou přestat pracovat. To live in the world of the mind instead of the everyday work world. A žít pouze ve světě ideí a vzdát se toho běžného každodenního pracovního zhonu. And in the process some of them were living off the generosity of Gentile friends and neighbors. Důsledkem bylo to, že někteří z nich žili na úkor jejich pohanských přátel a sousedů. And this was bringing the church a bad name. Což ničilo reputaci církve. So Paul begins with community issues. Pavel začíná tedy otázkami vztahu k společenství nebo k tomu okolnímu světu. And then later in chapter 4 and also in chapter 5 he turns to issues in the church. A poté se v té čtvrté kapitole začne věnovat problémům uvnitř církve. What people believe about the second coming. A sice názorům lidí na druhý příchod Krista. How they are treating their leaders. Jak se chovají k svým vedoucím. How the leaders are treating the church members. A jak se představení chovají k členům běžným. How they respond to prophets. Jak reagují na proroky. And issues regarding prayer and so forth. A další otázky, například ohledně modlitby a tak dále. So in chapters 4 and 5 Paul turns to practical issues both inside and outside the church. Tedy kapitoly 4. a 5. se zabývají praktickými problémy, které se dotýkaly církve ve vztahu k okolnímu světu, ale i uvnitř. It is interesting that you have the same kind of issues in Corinthians. Je zajímavé, že velmi podobné problémy řeší i v Korintu. Paul is also concerned with sexuality. I tam Pavel řeší problémy sexuality. As well as the second coming of Jesus. A druhého příchodu Krista. But in Corinthians the sexuality seems to be the major issue. Nicméně v Korintu se zdá ten problém ohledně sexuálních vztahů byl mnohem vážnější. Here the second coming is the major issue. Naopak tady u v Tesalonice ten mnohem důležitější problém byl druhý příchod. So let's begin with verses 1 and 2 of chapter 4. Začněme tedy verši prvním a druhým čtvrté kapitoly. Konečně vás, bratří, prosíme a napomínáme v Pánu Ježíši, abyste vždy více prospívali v tom, co jste od nás přijali a co už také činíte. Žijte tak, abyste se líbili Bohu. Vždyť víte, které příkazy jsme vám dali od Pána Ježíše. It's interesting. He begins with something like finally then. Je zajímavé, že Pavel začíná něco jako konečně. These are words Paul often uses when he's ending a letter. Je to zajímavé, protože to je obvykle spojka, kterou Pavel končí svůj dopis. So you get the impression Paul wasn't intending to go much longer. Jakoby to naznačovalo, že Pavel už nechce psát o mnoho víc. But as he goes on, he keeps thinking of more things to say. Ale jak dál pokračuje v tom psaní, tak se zdá, jako by ho napadaly další věci, které je potřeba říct. So in his mind as he reaches this point, he's drawing to a conclusion, but the letter actually continues for a while. Tedy jakoby Pavel už se chýlil k závěru, ale zároveň ho napadlo, že je potřeba mluvit dál, ten dopis pokračuje. And he uses the word brothers here. Používá tam slovo bratří. In Thessalonians he tends to use this consistently when he's moving to a new subject. Zdá se, jakoby dopis tesalonickým vždycky to oslovení bratří používal v okamžiku, kdy Pavel přichází k novému tématu. The New Testament often uses the language of family to describe the church. Novozákonní pisatelé velmi často používají rodinné metafory, když mluví o sboru, o církvi. Families normally don't come together by choice.
Rodinné příslušníky si nevybíráte. You didn't choose the parents that you were born to. Nevybíráte si rodiče, kterým se narodíte. And unless you were adopted, your parents didn't choose you, you happened. A pokud nejste adoptované děti, tak si ani vás vaši rodiče nevybrali. Prostě se to tak stalo. And many people look at their families and it is often with a lot of pain. A pro některé lidi rodina je často zdrojem velké bolesti. There can be no time of the year more depressing than Christmas, for example. Potom takový svátek, jako jsou Vánoce, se pro vás může stát velmi depresivním obdobím roku. Because on Christmas time the whole family gets together whether they like it or not. To je přece období, kdy celá rodina se sejde a ať už o to stojí nebo ne. And people often dread that time as much as they look forward to it. A tak, jak někteří lidé se na ten vánoční čas tolik těší, tak pro jiné je zdrojem velké úzkosti. And what the early church discovered. To, co objevila raná církev, is that in Jesus Christ, je, že v Kristu the community becomes a family. Společenství se stává jakousi rodinou. In fact, deeper than normal family. A v jistém smyslu dokonce hlubší rodinou, než je ta běžná rodina pokrevní. And the exciting thing about it is it's a family of choice. To, co je úžasné, je to, že to je rodina, kterou si vyberete. You enter it by choosing to enter. Vždyť vy jste se rozhodli, že do ní vstoupíte svobodně. And you can leave it if you want to. Pokud se vám nebude líbit, můžete odejít. And so there's a freedom in that relationship that allows people often to go deeper. V tom vztahu je svoboda, která nám umožňuje, že můžeme jít hlouběji. So the New Testament is full of family language. Nový zákon je plný rodinných metafor. Talking about brothers and sisters. Mluví se tam o bratrech a sestrách. I grew up in a German-speaking church. Já jsem vyrostl ve sboru, kde se mluvilo německy. And the same tradition was very, very strong there. A tahle tradice tam byla velmi silná. No one ever called anyone by their first name. Nikdy si nikdo neříkal křestní jménem. And they didn't use nicknames either. A ani nějakými přezdívkami. It was always Bruder Zestermann. Byl to vždycky Bruder Zestermann. Or it was Schwester Dachsenbichler. A nebo Schwester Dachsenbichler. So these are real people that I remember as a child. To jsou skuteční lidé, které si pamatuju z dětství. Yeah, Schwester Dachsenbichler gave me Bible studies for baptism. Schwester Dachsenbichler mě vyučovala ke křtu. But I remember that there was always this language of family. Nicméně pamatuju si, že prostě ten zborový život byl naplněn rodinným jazykem. A brother and sister. Bratr a sestra. We don't do it as much anymore. My už to dneska tak moc nepoužíváme. And I think I miss it. A mně to docela chybí. Because it speaks to a truth that is real. Protože ten jazyk popisuje něco, co je skutečné. That the church has become a family of choice. Že církev je rodina, kterou jste si vybrali vědomě. It becomes the family we always dreamed that we could have. Je to rodina, o které jsme vždycky snili. And as the scriptures do say, closer than a brother. A closer than you can be closer than a brother. A v Bibli se o tom říká, že můžete být bližší, než jsou bratr a sestra rodní. And I think that we can all probably testify to relationships within the church that are even closer than we have with our regular family. A myslím, že většina z nás by mohla říct, že ve sboru má lidi, který má blíž než k mnohým rodinným příslušníkům. Now Paul makes an interesting comment in verse 1. V prvním verši Pavel říká něco zajímavého. He says we ask and urge you in the Lord Jesus. On říká, prosíme a napomínáme v Pánu Ježíši. And then in verse 2. A pak ve verši druhém. You know what instructions we gave you through the Lord Jesus. Vždyť víte, které příkazy jsme vám dali od Pána Ježíše nebo skrze Pána Ježíše, říká ten anglický překlad. This is very unusual language. To je neobvyklé. And scholars have pondered the meaning of this.
A teologové přemýšleli, proč Pavel používá takovéhle vazby. And what we discover when we look carefully at chapters 4 and 5. Když budeme studovat hlouběji kapitoly 4. a 5. These chapters are full of connections to Matthew and to Luke. Zjistíme, že je v nich plno spojnic, které vedou k evangeliu Matouše a Lukáše. There are a number of words that are found in this section and found only also in the Gospels. Je tam mnoho slov a vazeb, které se objevují zde v Tesalonickém a poté v těch dvou evangeliích. Now you would expect that Paul would talk that way all the time. Říkali bychom si, proč Pavel nepoužívá takovýhle jazyk vždycky? Because the stories of Jesus were close to his heart. Vždyť příběhy o Ježíšovi musely být pro něj zásadní, blízké. But as you go through the letters of Paul, this is not the way he talks. Nicméně není to něco, co by bylo běžného pro Pavlovy epištoly. He rarely quotes Jesus. On velmi zřídka cituje Krista. He rarely uses that language of the Gospels. Velmi zřídka používá jazyk, který je typický pro evangelia. Paul tells the story of Jesus in a very different language, his own language. Pavel ten příběh Ježíšů vypráví jiným jazykem než evangelia, svým jazykem. But 1 Thessalonians 4 and 5 are different. Nicméně výjimkou jsou tu 4. a 5. kapitola 1. listu Tesalonickým. Here you find constant connections with the Gospels. Ty náznaky a odkazy na evangelia jsou tu velmi časté. And yet what we find in chapters 4 and 5 you will not find in the Gospels the way it is put together. Nicméně to, jakým způsobem to Pavel vyjadřuje, nenajdeme nějak přesně citované v evangeliích. So what we've come to understand, tedy to, k čemu jsme dospěli, is that here he is building on the tradition of what Jesus said. Že tady Pavel navazuje na tradici výroků, které Ježíš pronesl. That the instructions he is giving them are not just his own. Že pokyny, které dává, nepochází od něho. But they have all the authority of Jesus. Ale stojí za ním autorita Ježíšova. So these are the teachings of Jesus. Jsou to tedy původní, je to tedy původní učení Ježíšovo. Teachings regarding sexuality. Ohledně sexuality. Teachings regarding the workplace. Ohledně toho, jak by se křesťan měl chovat na pracovišti. And teachings regarding the second coming. A ohledně druhého příchodu. So here Paul was building directly on things that Jesus had said while he was on the earth. Pavel tedy přímo navazuje na výroky Kristovy, které pronesl tady na zemi. Now back in verse 1. Znovu ve verši prvním. He says my purpose here concerns how to walk. Říká to, co o čem chci mluvit, je jak chodit. Now walking is something we do every day. Chodíme každý den. And you all seem to have walked to get here to the tent this morning. Zdálo se mi, že všichni jste sem přišli dneska ráno. So that is something we're very accustomed to. Takže chůze je prostě pro nás absolutně běžná. But in the Hebrew it becomes a metaphorical teaching. Nicméně v hebrejštině to sloveso je vždycky metaforické. Walking becomes a symbol of something else. Chození je symbolem něčeho jiného. And this is still true in Judaism today. A stále dnes i dnes je to v judaismu právě tak. In fact, the teachings of the rabbis are called halakha. Rabínské učení se nazývá halacha. Which is from the Hebrew to walk. Což je z hebrejského slovesa, které znamená chodit. Walking has become a metaphor of behavior. Chození je potom jakousi metaforou pro chování. How we live our lives in practical terms every day. Žití praktického života v jednoduchých každodenních věcech. In chapter 4 Paul is getting to the halakha. Takže to, co tady vlastně Pavel dělá, je halacha. He is getting to behavior and issues of practical life. Dává pokyny, které se týkají chování a každodenního života. And notice how he puts it. Všimněte si, jak to formuluje. At the end of verse 1. Na konci prvního verše. He says you are pleasing God in your behavior. Říká, you are pleasing. Yeah, you are pleasing. He's, because our translation how to is, walk and please God. Is live the way so that you would please God. Right. Mm-hmm. But what he's saying is that you are doing this and you should do it more and more. Pavel tam říká tedy, vy děláte, nebo líbíte se Bohu a měli byste jednat tak, abyste se líbili Bohu.
In other words, he's not just encouraging them to walk properly, but he's recognizing that they already are. V češtině to není tak patrné, ale on nejenom jakoby jim dává pokyn, aby se tak chovali, ale uznává, že už se tak chovají. And so his mission is to do it more and more. A jejich posláním a Pavlovým také je jednat tak víc a víc. And here we see something like the stages of faith. A tady je jakoby jakýsi náznak toho, když o čem jsme mluvili, když jsme říkali, jakými stádii víra prochází. He repeats this several times. Pavel to znovu a znovu opakuje. What you are doing, do it more and more. To, co děláte, dělejte ještě víc, intenzivněji. That's a very encouraging way to deal with people. Já myslím, že to je velmi povzbuzující způsob, jak jednat s lidmi. Imagine a small child. Představte si malé dítě, just learning how to walk. Které se učí chodit. What is the best way to encourage the child to walk better? Jak ho povzbudíte v tom, v té jeho snaze chodit lépe a lépe? Should you yell, you are a stupid child? Stálo by za to křičet na něj, ty jsi ale hloupej. You're 10 months old and you still don't know how to walk. Tobě je už 10 měsíců a furt neumíš chodit pořádně. What is the matter with you? Co s tebou je, člověče? Is that going to be very helpful? Pomohlo by to? Is that what a good parent will do? Chová se takhle dobrý rodič? No, they will notice every little bit of progress. Ale dobrý rodič dělá to, že ho chválí za každý malý úspěch. Oh, look, almost standing up. No, teď ty už stojíš. Just this far. Jenom tak trošku. That's good. Super. You're doing good. No, děláš to krásně. Now just more. A ještě trošičku, more. Ještě trošičku. A little higher. Trošičku, ještě kolínka. Bác. That's okay. To nevadí. You're doing good. Ale krásně si to udělal. Next time you will get it right. A příště se ti to určitě povede. This is how Paul is talking to the Thessalonians. A podobným způsobem Pavel mluví s Tesalonickými. You're doing good. Krásný. You're walking. Teď už chodíte. You're obeying God. Posloucháte Boha. You are pleasing him. Děláte mu radost. But now let's do it more and more. Ale je potřeba ještě trochu víc, víc. You don't have to reach stage 6 to be saved. Není potřeba, abyste byli v té šesté, v tom šestém stádiu, abyste byli spaseni. If you're starting to walk, stačí, že začínáte chodit. You're already in. Vždyť to už znamená, že jste spaseni. Parents don't throw the child out of the house if it doesn't walk when it's 1 year old. Když je dítěti jeden rok a ještě nechodí, tak ho obvykle rodiče nevyhodí z domova. The fact that you're trying. Stačí, že se učí. The fact that there's small successes. Každý malý úspěch musí být oceněn. Affirms that you're in the house. Vždyť to je důvod, proč vás rodiče milují. You will continue to be welcome no matter how long it takes. Budete tam v tom domě, budete vítáni bez ohledu na to, jak dlouho to bude trvat, než se naučíte chodit. And so Paul is encouraging them even as he is challenging them. Pavel je podporuje, byť zároveň je jakoby vede k tomu, aby se zlepšili. The Christian life is a growing life. Život křesťana je život růstu. God loves us and accepts us where we are. Bůh nás miluje a přijímá takové, jací jsme. But he doesn't just leave us where we are. Nicméně on nás nenechá. Buďte takoví navždy. But he encourages us to grow and continue to grow. Ale pozbuzuje nás k tomu, abychom rostli, abychom se stále zlepšovali, přibližovali. As we get older. Jak stárneme? We sometimes get more and more afraid of change. Tak se stáváme jakoby rigidními vůči změně. We are comfortable with the way things are. Jsme spokojeni s tím, jak věci jsou. We wish that nothing would change. Přejeme si, aby to zůstalo tak, jak to je. We wish that things could be the way they used to be. Přejeme si, aby to bývalo jako tehdá. But that's not the biblical perspective. Ale to není biblická perspektiva. The biblical perspective is that there will be constant growth. Bible nás vede k tomu, že je potřeba, abychom stále rostli. No matter where we are today, we can still grow. Bez ohledu na to, kde jsme právě dnes, můžeme vždycky růst. In fact, Ellen White suggests that growth will continue throughout eternity. Ellen Whiteová naznačuje, že růst bude pokračovat během celé věčnosti. There'll be new ideas to master. Budeme poznávat nové myšlenky. New heights to conquer. Nové výšky, které budeme dobývat. New challenges to overcome. Nové problémy, které je potřeba překonat. And I'm glad for that. A já se na to těším.
Otherwise heaven might become boring for an eternity. Vždyť jinak by nebe mohlo být pěkně nudným místem. But the reality is there will always be more to keep us interested. Ale skutečnost je taková, že vždycky bude něco nového, něco dalšího, co je možné objevit. A plant that does not continue to grow will die. Rostlina, která neroste, usychá a umírá. A church that doesn't keep growing will die. Zbor, který neroste, ten také umírá. If there is no change in the church, then the church is dying. Pokud se zbor nemění, potom umírá. I know, not all change is good. Ano, já jsem si vědom toho, že ne vždycky se věci mění k lepšímu. There are negative changes. Jsou i změny k horšímu. But we have more to fear from not changing. Nicméně myslím si, že mnohem větší nebezpečí je, pokud se vůbec neměníme. Because where there is no change, there is death. Protože tam, kde není změna, tam je smrt. Change of course needs to be guided in the right channel. Nicméně je třeba, aby ta změna byla vedena tím správným směrem. And that is what Paul is trying to do here. A to je to, co Pavel dělá. Verse 3. Verš 3. He says this is the will of God, even your sanctification. Říká, neboť toto je vůle Boží, vaše posvěcení. Does it use in Czech sanctification or holiness? Sanctification. Sanctification. Okay. Yeah. So sanctification is the process of growing to be like Jesus. Posvěcení je slovo, které popisuje proces, kdy se připodobňujeme Ježíši. It is the outcome of our faith, not the requirement for it. Důležité je, že to je výsledek naší víry, ne její předpoklad či podmínka. But there's something I want to point out to you about this word that wouldn't be obvious in translation. Nicméně je jedna věc, která možná v tom překladu nebude zřejmá, a já ji chci zmínit. The Greek has several different words for sanctification. Řečtina používá pro posvěcení několik různých slov, podstatných jmen. And this word here is not about a goal. To, které je použité tady, nemluví o cíli. It's not about a condition that you're supposed to be in. Ani o podmínce toho, že toho musíme dosáhnout, abychom. This particular form of the word is about a process. Ale mluví se tu o procesu. The will of God is not that goal. Vůle Boží pro nás není cíl, kterého musíme dosáhnout. But the will of God is that you be in a process of more and more. Ale Boží vůle je, aby se s námi děl proces toho, že budeme více a více podobní. Of process of becoming more and more like Jesus. Abychom byli více a více podobní Ježíši. A process of pleasing God more and more. Abychom se líbili Bohu více a více. I think this is very, very important insight. Myslím si, že to je velmi důležitá věc. Because we tend to read texts of the Bible that hold out a goal. My máme vždycky pokušení číst biblické texty tak, jakože naším cílem, že je důležité stanovit si ty cíle, kterých dosáhneme. And we compare ourselves with those texts. A my se potom s těmi cíly konfrontujeme. And we see how far we are. A říkáme si, vždyť toho není možné dosáhnout. And we become discouraged. A potom jsme zmalomyslnění. And we feel like giving up sometimes. A říkáme si, že tohle to nemá cenu vůbec zkoušet, zdáváme to předem. But God has not asked of you that which you cannot do. Ale Bůh od nás nikdy nečeká nic, co nedokážeme dosáhnout. What he does ask of you. Nicméně to, co od nás čeká, is to be in the game. Je, abychom to nevzdávali, abychom do toho šli. To be involved in the process. Abychom se zapojili do toho procesu. To be growing. Abychom rostli. And when you are growing with Jesus Christ. Když rosteme s Kristem. You compare with where you have been. Tak potom se můžeme jakoby srovnat s tím, kde jsme byli dřív. A potom uvidíte celkem zřetelně, že to, kde jste dnes, není stejné jako tam, kde jste byli před 5 lety. That only happens when you're in relationship with God. A to se děje pouze, pokud žijete ve vztahu s Bohem. The test of relationship with God. Zkouškou toho vztahu is not to reach some standard that's out there. Není to, že jestli dosáhneme nějaké laťky, kterou jsme si vytyčili. Ale zkouškou toho vztahu je to, jestli se přibližujeme knowing k těm standardům. That, Jesus covers us as we keep growing. Protože víme, že Ježíšova milost nás přikrývá, když rosteme. With that in mind, we turn to what Paul says here about sanctification. S tímto
konceptem v mysli, prosím, rozumějte tomu slovu posvěcení. And in particular, he has in mind how people relate to sexuality. A to zvláště ve vztahu k sexualitě.